Takže čau lidi, zdraví vás, Kron.cz u dnešního videa. A dneska se koukneme na můj svět, na kterém už hraju. Vytvořil jsem si ho v offscreenu. Jo, dobrý. Myslel, že to nefunguje. No, vytvořil jsem si ho v offscreenu, jo, dobrý, nahrávám. Tady vidíte, no, teďka jsem ho ztratil, počkat. Jo, tamhle. Takovej menší domeček, vidíte, že ho ještě stavím. Ještě bych vám chtěl, tady vidíte, ještě bych vám chtěl říct, že natáčím po třetí. Natáčel jsem ale ne sám. Možná budu natáčet ještě s někým jiným. Bude chtít, ale potřebuji. Já se kouknu jenom nějaké možnosti tu mám. Dobrý. Na normální to nebudu dávat. Já jsem lama. Tady můžete vidět můj super skin. Ano, trochu jsem se opičil momentově s tím dinosem a se skinem. Nechtěl jsem ho mít úplně stejný, tak mám modrýho dinosaura a trochu jiný. Tady vidíte vlasy. Tak, no. No tak čeho jsem přestal? No tak natáčím po třetí, jako jsem říkal. Stále nebudete dávat dislikey, že spamuju jenom YouTube. Doufám, že to ne. Tak to bude kratší díl, protože jsem vás chtěl jenom informovat, ale ještě ne. Ještě to neukončím, protože přece jenom to. Pardon, já jsem teďka zapomněl, co jsem chtěl říct. Přece jenom to bude trošku taky takový dělný. Moc surovin nemám, já jsem na něm začal hrát včera, ale jsem na něm nehrál, jsem trošku. Jsou takový venkovní ty vnitřní. Sice jako hodně se počítačí, třeba LOL. No LOLko ne vlastně, protože já ho musel a mě se nesmazal všechny složky. I Minecraft jsem musel stáhnout. Jsem si stáhnul spoustu věcí. Trošku saká. Tenhle díl bude trochu nudnější. Ještě si to připněte na další díl, tak jako to nebude vadit, ale prosím vás nedávejte ani. Prosím nedávejte dislikey nebo hnusné komentáře. 15 jdu. No, tak já bych se s váma rozloučil do tohoto videa, protože za chvíli umřu. Vidíte na to jídlo, nebo neumřu, ale to. Tak já a moje ovečka se s vámi loučíme. A kam? Do toho nebes ještě nemusela jít. Takže já se s vámi loučím pro dnešek. A čau tě. Čau tě, čau.